Znáte Volkswagen Transporter? Měli byste, na světě je mnohem déle než vy. Už 65 let. My jsme testovali nejnovější 6. generaci. A nešlo o jen tak obyčejné provedení, to jistě napoví dvoubarevné lakování a další detaily. Design 6. generace do značné míry vychází z generace minulé. Přepracovány byly světlomety, některé detaily, ale především auto dostalo zbrusu nové technologie, které u dodávek rozhodně nejsou samozřejmostí. Ale tím vás nudit nebudeme. Raději se pokochejte povedeným retrodesignem kol, který odkazuje právě na období hippie, kdy byl busík symbolem lásky a víte čeho. Odkaz na předky najdete právě u této speciální edice nazvané Generation 6. Připomíná, že Transporter je tady už opravdu dlouho a spojení s minulými generacemi ukazuje třeba zmíněným dvoubarevným lakováním, které jste mohli vidět. No, vlastně nemohli, protože tenkrát jste ještě nebyli na světě. Ve skutečnosti nejde o model Transporter, ale Multivan, což je osobní provedení vozu, tedy přizpůsobeno pro komfortní přepravu osob. V autě si tak připadáte jako v osobáku, jen s tím rozdílem, že všude je dostatek místa. A jak řidiči, tak posádce je zajišťován luxus, který je plně srovnatelný s komfortní limuzínou. Skvělé kožené sedačky, pečlivé čelounění, kvalitní materiály, tohle opravdu není pracovní stroj. Navíc druhou a třetí řadu sedadel je možné různě posouvat, natáčet, sklápět, udělat postel nebo i vyndat. V rodinném provedení doporučujeme otočit druhou řadu sedadel. Děti pak mají takový obýváček, v tom lepším případě, v tom horším hernu a jídel. Pokud už předem víte, že budete vozit děti, můžete si dokonce objednat integrované dětské sedačky, což je praktické i bezpečné. Máte-li 2 děti, asi o Multivanu přemýšlet nebudete, ale pokud se vám urodili 3 nebo dokonce více, bude Multivan ideálním rodinným autem. Všichni budou mít dostatek prostoru a komfortu. Na to, že jde vlastně o dodávku, jede Multivan fantasticky, pomáhá tomu i velmi výkonný motor, který nabídne přes 200 koní. Mazat tak můžete přes 200 km/h. Dokážete si představit lepší auto pro cestování na dovolenou?